Zdravím všechny happy fanoušky a já jedu na 40 fps. To bude zabírat gigabajtů. A máme tu druhou noc. Víte proč druhou? Protože v první nic není. Předem varuji, že tady to je jumpscare hra, takže tady bude hodně jumpscareu. Jo, tak já vím, že mi voláte. Tak. Řekneme si něco o této hře. Mám všechny 3 díly, dám vám je do popisku videa. A tady to je okno, tudy nejčastěji schodí a vybavnou tady. Takže tady máte motoru, to znamená, jako tady jsou ventilace, kudy se pohybují. Když na to je dvakrát, tak tu. A je to zavřený. A tudy už se nedostanou. Play audio znamená, že tam půjdou jakoby, když tam... A uvidíte, že se za chvilku přijdou. Tak možná ne teď, ale... Trojka je podle mě nejstrašidelnější. Přes dvojce se taky docela slakám. Ale trojka prostě the best. Prosím, není tady. Hello. Tady může to být, tady to je daleko. No. Co to je, to je kačerhouska? Nic. To je nuda. Takovou nutnou práci jsem někdy nezažil. Hi. Tak už nebo? Jo, je přijde myslet, že je trošku složitá na pochopení. A dobré je, že tady máte 2 šance na přežití. Chytí vás, decháte, pak vás zase chytí, možná. Hledejte pozorně, oni jsou docela dost dobře schovaný. Ale když si nevšimnete, jste v čudu. Hello? Viděli jste ho? Hello. Tady si, no jo, zajíčku. To je... Asi by moc víte, dobře v čem. Tady v té trojce se seleknu tolikrát, že už radši nebudu říkat. A předem se omlouvám, že slyšíte v pozadí nějaký zvuky. Díváme se na Rychlá zběsila 7. Docela dost nutný. Ne. Zajdu, vypadni. Ty máš hezký ouška. Ne? Vypadni. Já tě tady nechci. Vypadni. Je třeba sem tady, hele, tady. Hello. A je pryč, jsme v čudu. Slyšíte to? Já se bojím. Taky jste se lekli. Můj bože. Tedy to sundám, tak se koukejte. Koukejte se na tohle. Ty bogy, on je tady. Ty bogy. Já tady mám husí kůžik. Jo, takovou hru bych už nikdy nehrál. Fakt. Ty jo. Myslím, že mi trefí, ty jo. Můj bože. Takže já budu končit, tohle je fakt odporné. Tak se loučím. Ahoj.